Takže čau lidi, vítejte u pokračování Resident Evil 2. Posledně jsme skončili tady z této save room a jdeme pokračovat. Takže se jdeme asi pravděpodobně vrátit na policejní stanici. A tady máme nějakého zombíka, to není úplně dobré. Počkej, máme máme barikádu, takže ji použijeme tady. Jo. Kurva. Dobré, sejmeme ho Broxnu. Tady to je taky. No to je další. Kurva. Cipni. Dobrá, easy. No tak ne, ještě ne. Cipni. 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 Dobré, už asi chcípil, doufám. Tohle by mu mělo stačit. Ok, tady použijeme elektrosoučástku. Jaký nožík. Bayonet CSK. Za 300 euro. Počkej, použijeme ho rovnou tady na toho kokůtka, jestli ho půjde hitovat ze země. Já myslím, že to bylo mezerník a jo, tady. Už cípl? Let's go. Tak. Jo, takže jsme zpátky tady. OK. Tak jdeme se vrátit na naši starou dobrou policejní stanici. Jsme tu dlouho nebyli, tak doufám, že se tady nic nezměnilo. Všechno je tady vyzabíjené a nikdo po mně nepůjde. OK. Zajímavé. Co tu můžeme dělat? Je tu ještě ten cápek? Už je dead. Marvin. Oh no. Marvine. Už je dead. Moc dlouho nepřežil. Tak. Dobré, borec se ještě vícekrát zvedne. Dobré, máme vyupgradenou Matildu, takže takže můžeme vystřelit i více kulek najednou. Pro jistotu to savenu, i když jsme to saveovali tam, ale to nevadí vůbec, radši to savenem, což vždycky hodí. Každopádně měli bychom to udělat dvě věci, a to je odemknout všechny růžové dveře. Plus máme ještě kličku, s tou otevřené takové ty rolovací dveře. Pak fotografický film můžeme vyvolat. Co ještě můžeme udělat? Tohle nakombinujeme. Počkej, tady máme úkol. Najdi součástky napájecího kabelu. OK. Takže máme kličku, růžový klíč a film. Takže kde máme nějaký růžový klíč, tady v tomhle patře asi není. OK, tak jo, tohle je přízemí. Elektropanel. Tady asi nic ne. Ještě tady je růžový klíč. Jo. Píčové dveře, nebo karové neboli píčové dveře. Jo, takže jenom druhé patro. A je to za knihovnou, prádelno. OK. Jo, a v knihovně taky můžeme udělat jednu věc, ale to bych udělal radši později, protože jinak se tam spawne pan X a nebude to dobré. Nevím, jestli se mi úplně chce jít do té knihovny, protože mě to pak bude nahánit. Ten kokotko.
plesnivý. No tady asi, jo, no to bylo tady, no. Tady jsou ty dveře s píčo ornamentem. Nice. Tak. What's inside? Takže střelný prach, ok. A tady ten trezor, který jsme otevírali tak naposledy v prvním díle, pokud si to správně pamatuju. Takže jdeme se otevřít nový, takže první je tady. Druhý je tady, ok. Potřebujeme najít nějaký, který na to bude navazovat. Takže první je tady. What? První je tu. Druhý je tu. Tak, který navazuje. Jo, tenhle. Kurva, tenhle. Tenhle. Který navazuje. Tenhle. What? Který navazuje na to? Počkej, takže ten. Tady nic není takové, jo, tady je. A další byl ten, který. Jo, tento, ok. Takže tak. Ok, teď už jenom guessnout, který další. Zkusím tento, yes. Ne, teď jsme to celé posrali. Kurva, tak. Který byl další tenhle? Kurva. Ten taky ne. Tenhle. Ty vole. Píči, já jsem kokot. Takhle, kam tady ten je o dost těžší než ten předchozí, ty vole. To už je jiný level. Kerry, jo tenhle, ok. Tak. Ježiši, proč to vždycky poseru, vole. Tento. Teď nevím, kámo, teď fakt nevím, myslím, že to... Píči! Tak tento. A nakonec tento, ok. Tento. Hej, kurva, já to rozbiju. Já to fakt rozbiju, chat. Co? Tento. What? Bruh. What the fuck, bruh? Nigga. Jo, tento, ok. Tenhle. Jo, tenhle. Píče, který to byl tenhle, že? Kurva. Jasný, že to nebylo ono. Kurva. Teď tenhle. Pak... Kurva. Jsme tam skoro byli. Píči, teď jsem to zase zapomněl. Který čudlík. Kurva. Hej, tak... Já to jde úplně celé, fakt. Kámo, teď je tenhle. Co? On se to mění, nebo co? WTF? Teď je...
Ježiš, jsem kokot, já jsem si to spletl o jeden. Pak je tento, že? Jo. A pak je tento a tento máme to. Let's fucking go. Nevím, jak dlouho to trvalo, ale máme druhou náhradní klávesu, kterou potřebujeme do Lockers Room, která je kde? Tady je zbrojnice. Počkej, tam jsme mohli jít, legit. To je... Jo, tady můžeme dát kličku. Jej tam dojebnout. Ale nemůžeme něco udělat tady. Počkej, to je trezor, mám pocit. Není to trezor, ok. Tady je, myslím, nějaká ta fleška, co potřebujeme. Kurva, já nechci vidět tu animaci vyjebanou. No, ty vole. Tak hodíme tam tu kličku. Ne, tak to... What? Však to má být tady, ne? Jsem dement? To bylo opatro níž asi, no. Nebo víš... Kurva. Co chci udělat teďka vůbec? Počkej, píčo, úhelník už nebudeme potřebovat. Už je u něho to... Fajfka, takže už ho nepotřebujeme. Jo, teď udělám asi tu klávesu a Lockers Room je... Kde je ta zbrojnice? What the fuck? Jo, ne, to je opatrový, mám pocit, ne? Ne, opatrovníž teda. Jo, bezpečnostní sklad, sorry. Ok. Skočíme, doufám, že to nikdo nebude, protože mám jenom 2 náboje a to by nebylo dobré, kdyby... No samozřejmě, že tu někdo je, ale naštěstí za barikádou, takže chill. Ne! Já na něho nemám náboje. Jdi do píči. Ty vole, já na něho nemám healy ani náboje. Legit, fakt na tebe nemám healy ani náboje, kámo. A když už tu jsme, tak můžeme vyvolat ten film, sice nevím, co nám to dá, ale... Zámek 3. patro, který už jsem udělal. OK, takže nám to nedalo absolutně nic. Který už jsem dělal, neptejte se mě jak mimochodem. Já na něho nemám náboje prostě. Kamu, co mám dělat? Pro jistotu se to savenu, kdyby mě náhodou zabil. To pokusím pro speedrunovat nahoru po schodech. A obejdeme to nějak jinak. What? Kamu dostanu se tam nějak? Nevím, co to škrábe, ale radši to nechci vědět. Ty piče, já to tak nenávidím. Kurva. Jak se tam kurva mám teď dostat? Aby jsem minul toho kokota. Nebyly tu ještě nějaké náboje? Nemyslel jsem něco? To byly doslova jenom 2 itemy, bylo. Byla úplně na piču místnost. Ty vole. Úplně mi to hází Dead by Daylight vibes z té mapy. Tady klíčka nepůjde použít. Jo, to bylo, mám pocit, tady nahoře. Nejsem si jistý, ale měl by být tady nahoře taková ta... Ty píčo, co to je? To je zase ten kokot? Ne! Co to dělá ten píčus? Hej, musí.
Proč ti kokučtí vývojáři dali do každé místnosti to skurvisina vyjebané, jo? Když na něho nemám náboje doslova. Počkej, kombinovat. Já mám aspoň náboje do broky. Let's go, teď ho jdeme zabít. Takže jeden náboj bude. Kde? Kurva, oni jsou dva? Ne, jděte do píči. Fakt. Proč jsou dva? Utíkáme, utíkáme. Fast, fast. Otevři ty dveře! Kurva, on mě ještě zabiju. Hejc, jak se sem dostal? Ne, já minul! Jak jsem to kurva minul? Tady už nemůže jít, že ne? Já nemám náboje, kurva. Kdo to kurva vymyslel do píči? Kurva, co mám dělat, vole? A teď se musím dostat do té locker room, vole, a já na to nemám náboje. Ty vole, tak kurva stávám dostat, abych to přežil. A mám nějaký štít, vole, tak já to zkusím nějak jako... Jestli teďka chcípnu, tak to ani tolik vadit nebude, protože jsem stejně ztratil náboje. Tak, ty kokotko, jdi mi z cesty. A já jsem tam v tom nahoře nechal ty náboje, což je nahoře poměrně. Tak. Prosím, ať to budou nějaké náboje. Jo, potvrdit. Tak. Tady můžu zadat nějaký kód, pravděpodobně, a ty kódy zní jak jakoby. Počkej, tak dáme 102. Napíšeme 100 0 1 2. Enter. Dobrá, jeden klase 102. OK, tak to je nějaké střelivo. To se bude hodit. OK, Bayonet. Další film. Náboje do Magnumu, který ještě nemáme. Náboje do broky. Dobré, dáme náboje do broky, což je 208. A dobře, 208 a 203 se bude hodit. Takže 208 a druhá byla 202, že? 202. Co? 203, aha, ok. Zvedneme se náboj do broky, doufám, že je hodně. Zase jenom 3, vole. Jak moc šetří na tom střelivu, ty vole. Takže 203. Vezmeme to rovnou všechno, asi, I guess. Všechny itemy, co tady jsou. Nice, super, máme ultra velký inventář. Když vezmeme i bayonet na 103. 103. OK, insane. Sto 06, 109 a to by mělo být asi vše. Kaž. Ok, 106, 109. To 09.
My jsme si to prakticky mohli vzít už předtím, jak jsme ještě jakoby ty klávesy tam neměli, ale to je asi jedno. Jako některé ty itemy, samozřejmě ne všechny, ale... Okay, teďka jdeme rozdrtit toho čuráka, co tam je na té chodbě, vyjebané. To jsou náboje do pistole, yes, to jsou náboje do pistole, takže... Jestli ho nedáme s tou broxnou, tak ho dáme aspoň takhle. Ne ten kop! Ty píčo! Cípni. Já nemám healy. On mě zabije. What? Ne. Tak já vám to hodím střih, protože já jsem se znova dostal tady do té místnosti vyjebané. Kámo, legit. Legit. Ok, máme náboj do broky, tak to použijem. On je tak rychlý. Jestliže je takový naspídovaný. Vypadni. Už je dead? Nice. Vezmeme si náš nůž. A už nebudeme mít žádné problémy. Teď tam zadám ty kódy a... já vám to odstřihnu. 208 a 203. Jo. Osm. 203. Počkej. 102, 103, 106 a 109. Kurva. 6 a 109. Ok, dobré, máme to vše. Máme 2 bajonety, let's go. Jeden zničený sice trochu. Jeden battle scared bajonet. Tak. Všechno to vezmeme. Náboj do broky se hodí. Ještě to trochu budeme muset nakombinovat, protože... Kurva, kombinovat. My to nemůžeme kombinovat. Jo, tady máme rozšíření inventáře, takže to stejně asi nějak extra nevadí. Jo, reloadneme. To mě mohlo napadnout, že můžeme reloadnout, že jo? Radši si vezmu do ruky broku, protože kdo ví, jestli to bude ten kokot někde. Tak jo, co máme další věc na programu? To nic nenapadá, ty vole. Máme najít součástky napájecího panelu, cože co? Srdcové dveře? Těch máme klíč nebo ne? Čekárna, trezor. Tady je otvor pro roztáčecí kliku. A je to vedle čekárny, takže to je úplně na druhé straně, jak kdyby. Ok, jak se odsud kurva dostaneme. Tady jsou srdcové dveře, které nemáme. Dobré. Hodíme tam kličku teda a
Dostaneme se do nové lokace. Ty píčo, ne. Jsou zombíci, kurva, co jdu rychle pryč, než se sem dostanou ti kokoti. Tady barikada. Ne! Ty děvko! Co tu děláš? Dobré, to už se nezvedne. Co to je? Ne! Už zase ten píčus vyjebaný. Kamo, ty už mě sereš. Co to je? Ne? Dobré, použijeme healer. Já jdu do píči, Chcípni. Ne, já nemám náboj už ani do pistole. Co to je za kokota vyjebaná? Jak kvůli toho píču se nemám náboj do ničeho. Kurva. To je zmrt. Jaký kokot vymyslel to, vole, že tady všude musí být ti kokoti. OK. Důstojník je mrtvý. Smutný příběh. Tak jo. Jdeme tam hodit tu kličku. Tak. Kde to je, kurva? Tady. Či tady. Ne, tady to není. Tady to je. Počkej, ona ta klička. Ne, už jsme byli. Tak, tady je ta klička. Tady už jsme se měli dostat na střechu, pokud mám pocit teda. Let's go. Kámo, jestli tam bude nějaký enemák, vole, tak mě jebne už normálně na hlavu. Počkej, Mr. Raccoon, a já na něho nemám... jeho nemám jak zničit. Jsou zase srdcové dveře. OK, a... co potřebujeme vůbec na zastavení toho požáru? To jdu čeknout. Jestli se tady ještě za chvilku objeví Mr. X, tak já nevím, co budu dělat, vole. Já fakt nevím, co budu dělat. Tady to asi nějak neovlivníme. To není jak v originálním Resident Evilu 2, kde jste to mohli Valvem jakoby zničit v podstatě, nebo ne zničit, ale uhasit. Co je tady ve sklepě? Kam, já už to vidím, vole, tady budou nějací animáci. A já na to zase nemám náboje, kurva. Dobře, odsaď jdu pryč. Už tady vidím jednoho cápka za oknem a už teď, vole, vím, že to je v píči. Hodila by se tady save roomka, určitě. Ok, tady je barikáda, to tam můžeme dole použít, že jo? Když už tady, tak je hezky. Flashbang. Ok, můžeme si vzít flashbang. Kámo, let's go. Jaký healy. A to jsou fialové. To mi moc nepomůžou. Ale jo, jsme na střeše. Tak. Tady jsou ještě dveře. Protože tady jsou ty kloboučky od pana Mistra X. Kde to jsme? Tady je další kytka. Půjdou kombinovat spolu. Nepůjdou. Musí být dvě rozdílné. Ozubené koleso. Zabírá 2 sloty. What the fuck? To... Ne, zombíci. Já nemám náboje do píči, kámo, ta hra nedokáže pochopit, že já nemám náboje. Ty vole. Ne,
Já nechci chcípnout. A tady nejde otevřít ty dveře, takže jdeme dopryč. Ty vole, dobré, tak jdeme ještě dolů. Hodíme tam tu barikádu a doufám, že tam nebudou žádní animáci. Protože já fakt tady nemám munici a to hraju na normální obtížnosti, si nedokážu představit, kolik munice máte na hard. Zase srdcové dveře, no co to jsou? Všude srdcové dveře do píče. A nic za ně nejde použít, vole. Kam může mi ta hra? Konečně na munici. Počkej, tady to by... Jo, to jde použít na náboje do broky, tak konečně nějaká munice a... Jo, já mám vlastně náboj do pistole, no. Já jsem si to neuvědomil, kámo. Holy shit, já jsem dement. A zelené dveře, ale neměli jsme my v řádu. Kámo, já mám pocit, že už jsme měli zelený klíč, a já jsem ho zahodil. What the fuck? Co? Oni tam zničili okno? Ne, aha, dobré, to je ten zabarikádovaný. Naštěstí. I když zkusil bych to tam vystřílet a podívat se nahoru, jestli to ještě nějak... Kam já fakt nechci plýtvat munici na to. I když je to jeden debilní náboj, vole. Dobré, já to udělám, no. Dobré, udělám to. Prostě to udělám. Asi mě to bude mrzet, ale uvidíme. Možná ne. Počkej, tady jsou ještě jedny dveře, to jsem nebyl ještě. Nebyl už, aha, to je střecha. Jo, tady se dá slez dolů. Ty vole, že já jsem o tom nevěděl. Tak slezeme dolů. A zjistíme, že se to skrývá. Ty píče, to není dobré, to není dobré. Kurva, oni to určitě slyšeli. Jak se teďka kurva dostanu zpátky. Damn it. Jo, voda. Zajímavé. Šli jsme zdroj vody. Tady můžeme jít dolů. Počkej, čekneme první, co je tu. Jsou náboje, ty si určitě vezmem do revolveru. No, do Matildy teda. Ok, čekneme, co je tu. Ok, další herb. Zkombinujeme rovnou, ať nám to nežere místo. Jo, aha, teď jsme jakoby za tím požárem. Z který se nedostanu, ok, takže musím jít. Tady to nepůjde nějak pošefit, jo, zatím. Budu muset jít tady dolů. Ok. Si budeme muset hrát, dokud se nedostanu k saveu. To vypadá. Podívej, co to je, to se mi nelíbí ten zvuk. Tady jsou healy, to určitě vezmu. A zkombinujeme, jo. Jakoby jsem zraněný, ale to asi nějak nevadí zatím. Co to je? Je něco za těma dveřma, aha. Už to chápu. Cipni, dělej. Ne, druhý, jako vážně. Dobré, buď v chillu. Cipni, dělej. Kámo. Na jednoho zombíka potřebuji 10 000 nábojů. Leva. Teď jsem to změnil. Počkej, tady je co? Potřebuji už nějaký save, kámo.
výstřelný práh nemáme ho s čím zkombinovat stejně, takže nic, ale čekneme se ještě tady dál. Hodíme si, já mám pocit, že to kolo bychom mohli si, počkej, kličku jsme použili, takže můžeme vyhodit, tak, teď máme nějaké místo. Let's go, tady je safe, takže... Yes, máme zelený klíč rovnou. Že teď to savenem. Tak. Dobře, doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, všechno možné, uvidíme se u dalšího videa. A zatím čest.